McInnes, jeho tandem Donátou. A De Brinket zvyšuje na 7-0. Rána bez přípravy z mezikruží úplně sám. Na to, aby střílel, by jim být De Brinket neměl. Měla by tam být hůl, tak aby střílel aspoň přes blok hokejky. To se nepovedlo. Letos v Erie 30 zápasů, 33 gólů, 23 asistencí. Včera, když si povídal s kamarády, tak říkal, že má bolestivě naseknutou, no, naštípnutou ruku, že vlastně dva zápasy nemohl vůbec hrát, takže má strach, že vůbec s tím nepůjde vystřelit. Tak teď už má vyzkoušeno, že jde. Jde velice dobře, naši roztáhli tu obranu, zůstali před bránou, jeden hráč jel za branku a na toho...